Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, plný trojúhelník, cvičení 1. Jsme zase v Matýskově obchodě, tentokrát Matýsek prodává draky. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Malá míla Kupuje modrého draka a zeleného draka. Zkontrolujeme znázornění. Modrý drak opravdu stojí jednu korunu a my ho znázorníme jedním prázdným kolečkem. Zelený drak stojí čtyři koruny a my to znázornili čtyřmi plnými kolečky. Nyní zapíšeme příklad. Jedna jako jedno plné kolečko, jako drak za jednu korunu. A čtyři koruny, čtyři kolečka, jedna a čtyři rovná se, kolik je to dohromady? 1 a čtyři rovná se 5. Čili pokud jsme si utvořili otázku, kolik míla zaplatila za oba draky, tak my jsme vypočítali 1 a 4 rovná se 5 a my můžeme říct, že Míla za oba draky zaplatila 5 korun a jdeme je do peněženek platit. Tak, první peněženka, samé 1 koruny, to se mně bude hezky platit. 1, 2, 3, 4, 5, zaplaceno. Hm, sice už jí nic nezbylo, ale 5 korun zaplaceno. Druhá peněženka jedna, dva, uuu, to nemůžu takhle, protože z toho ze tří dvou korun tři koruny nesložím. Takže musím uvažovat jinak. Tak já to začnu od dvou korun. Dvě koruny, dvou koruna, to jsou jako dvě koruny, a ještě jedna dvou koruna, tak to už jsou čtyři koruny zaplacené a k tomu přidám jednu korunu a mám taky zaplaceno pět korun. Bezvadný. Takže jsme i zaplatili v peněženkách a ještě se podíváme na druhý úkol. Milá Ela kupuje oranžového draka a zeleného draka. Hm, jdeme na to. Oranžový drak, ten je tady, koj jako zamračený, stojí dvě koruny, dvě prázdná kolečka, znázorníme, a zelený, tenhle usměvavý, ten čtverec, ten stojí tři. Takže tři, ale i hned z nich dělám plná kolečka. Určitě mě zajímá, kolik Ela za oba dva draky zaplatila. Proto si napíši příklad. Dvě prázdná kolečka, dvě A. Tři plná kolečka a tři rovná se, kolik je to dohromady, kolik je to celkem. 2 a tři rovná se pět hm? Takže můžu odpovědět, milá Ela zaplatila 5 korun. No, a jdeme do peněženek těch pět korun zaplatit. Samé jedno koruny, jedna, dva, tři, tři, čtyři, pět. No a tady zase musím nejdřív od těch dvou korun Dvě a dvě jsou čtyři a jedna pět. Třetí úlohu zkuste sami. Znázornění, příklad, zaplatit a nezapomeňte na otázku a odpověď.